Nazdar nerdi, dnes se koukneme na zoubek jedné z nejpopulárnějších Star Wars postav všech dob. Ano, mám na mysli mistra Highgroundu, trolení a nadrženého fracka. Povíme si zajímavosti o Obim. Jaký je jeho příběh a kde všude se objevil? Pojďme tedy rovnou na to. Ben, nebo spíš Obi-Wan Kenobi, je jedna z původních Star Wars postav, která se objevila už v prvním Star Wars projektu a tím je samozřejmě původní film Star Wars z roku 1977. Od té doby se objevil v každém následujícím filmu až do Star Wars epizody 7, kde jsme mohli zaslechnout pouze jeho hlas. V následujících dílech se neukázal z logických důvodů, teda v devítce jsme opět mohli slyšet jeho hlas. Neukázal se tam, protože no je mrtvej a jeho duch už toho měl asi tak nějak plný zuby. A není divu, kdo by si těma stejnýma sračkama chtěl projít dvakrát. Jinak se objevil napříč knihami, seriály, komiksy a hrami. Dnes se podíváme na vše, co spadá do kánonu. Obík se narodil 57 let před bitvou o Yavin na Stoojonu, což je astronomický objekt, o kterém nic nevíme, takže to může být kometa, planeta, bůh ví co, měsíc. A to jelikož si to Lucas vycucal ze zadku, respektive ze jména reportéra, který se jej na tohle zeptal. Obi-Wan měl už 3 roky, když jej Jediové odvedli do chrámu, což je nezvykle pozdní věk, jelikož Jediové radši kradou batolata. Teda, berou si je na trénink. Po základním tréninku v chrámu si jej Qui-Gon Jinn vybral za svého padavana. Dal mu cenné lekce, které si zapamatoval Obi-Wan do konce života. Mimo jiné jej naučil i plavat, což je taková škoda, protože kdyby to nemohl, mohli jsme se v pohodě vyhnout Gunganímu městu. Společně navštívili pevnost na planetě Lahmu. Samozřejmě musíme zmínit i misi na Mandaloru, kde s Qui-Gonem museli ochraňovat vévodkyni Satine Kryce před lovci odměn. V té době, kdy žili jako uprchlíci v nejistotě z každého následujícího dne, se mladičký Obi-Wan zamiloval do vévodkyně a ona do něj. Ale nakonec se rozhodl dodržet kodex řádu a opustil ji. Každopádně existuje jistá teorie, a ano, je to pouze teorie, nejsme tady super trendy, aby jsme to podávali za fakta, že synovec Satine jménem Corky je ve skutečnosti její syn, který má s Obi-Wanem po jejich románku. Jako je tu určitá podobnost a možná, že by to i věkově lehce zapadalo. Takže přece jenom ten starý bastard možná smočil svůj světelný meč a nemřel jako panic na pouštní planetě, teda na Hvězdě smrti. V té době jim mohlo být okolo 15, takže by to bylo i možné. V knize Master and Apprentice, odehrávající se zhruba 8 let před skrytou hrozbou, když bylo Obi-Wanovi 17, se s mistrem Qui-Gonem dostali do křížku s Vanbo Hatem na planetě Tet, když vyšetřovali zmizení dodávek. Následně se vydali na vnitřní okraj na planetu Pijal. Zde si jejich pomoc vyžádal první Dukův učedník Rael Averroes, který zde řešil politický konflikt. Společně se jim tuto situaci podařilo vyřešit. V komiksu Age of Republic Qui-Gon Jinn zachránil knižku Ter, která se stala terčem únosu kvůli konfliktu na planetě Bryn. Ve Star Wars 26 se Luke Skywalker dočetl v Obi-Wanově deníku o příhodě, kdy Obi-Wan s Qui-Gonem letěli na pomoc mistru Yodovi, který objevil základnu místních pirátů. Nakonec ale Yoda sám vyřídil celý gang pirátů, aby zachránil na sílu citlivé dítě. Jménem Lo. Obi-Wan byl extrémně ohromen schopnostmi mistra Yody. Nevím, co je to jako napadlo letět na pomoc zrovna Yodovi. To je stejně zbytečně jako poslat posily Arnoldovi. Následně se odehrály události epizody 1, což je asi zbytečný nějak do hloubky popisovat. Všichni to znají. Agresivní vyjednávání, Gungan s rasistickým jamajským přízvukem, záchrana Padme, Tatooine, kde to celý Obi-Wan proseděl na prdeli a ani se nehnul, protože je to líná svině, Coruscant, Anakin je teď můj spolužák, zase Nabu, o ne, čert propíchl mého mistra, tak ho přefiknu. Skvělý, teď jsem skončil s Sapartem na krku. V komiksu Age of Republic Obi-Wan Kenobi se Obík vydává na pomoc proti pirátům se svým padavanem. Když dorazí, začne boj, během kterého se nechá Anakin zadržet jako rukojmí, ale Obi-Wan situaci zvládne pomocí síly a kamínků. Anakin je sice zklamaný ze sebe, ale potom si slíbí, že se budou navzájem pořád zachraňovat. Aspoň do toho momentu, dokud se jeden z vás nestane připečeným toastem. Pár let na to se vydali společně na planetu Illum, aby si Anakin našel krystal pro sestrojení vlastního světelného meče. Tehdy mu Obi-Wan řekl, že tahle zbraň je jeho život, jak mu velice rád zopakoval, hlavně v Klony útočí. Takže vlastně když mu ji v epizodě 3 sebral, tak mu symbolicky sebral život. Jak poetické. Jak si Anakin procházel tréninkem v chrámu, tak ohromoval všechny okolo svými dovednostmi, ale také to zbuzovalo obavy pro jiné jako Mace Windu. Jenomže Anakin to tehdy neměl lehké, kvůli jeho dovednostem a pozdnímu věku, ve kterém přišel do chrámu, byl tak trošku vyvrhel a ostatní spolužáci si jej dobírali nebo si z něj dělali srandu. Kde se cítil ale komfortně, bylo v přítomnosti Shiva Palpatina a tak oznámil Obi-Wanovi, že by chtěl odejít z řádu.
Následně se ale vydali na misi na Carnelion 4, kde pomohli obyvatelům planety a Anakin si to nakonec rozmyslel. V knize pro mladistvé Choose Your Destiny and Obi-Wan and Anakin Adventure se vydává naše duo zachránit Yodu. Jen aby zjistili, že nebyl nikdy v nebezpečí, byl to jenom test. Když se ten Obi-Wan poučí, že zachraňovat Yodu je zbytečný, jako zbroj Stormtrooperů. Potom jsou tu události epizody 2. Obi-Wan skočí na zabijáckého droida, proletí se, spadne, potom se vydá vyšetřovat na Kamino, následně jen tak unikne v souboji Jango Fettovi a potom je zadržen na Geonosis, kde bojuje o život v aréně. No a nakonec prohraje v duelu s Dookuem a začnou klonové války. Čili tu máme i události filmu a seriálu klonových válek. Teda je tu ještě jedna komiksová příhoda s Kapsářkou a Dexterem Jesterem, ale to nestojí ani za rozebrání. S příchodem klonových válek 22 let před bitvou o Yavin Kenobi přijal vojenskou hodnost vysokého generála Jedie ve Velké armádě Galaktické republiky a dostal na povel velení flotily. Klonový velitel a maršál CC-2224 Cody sloužil jako jeho zástupce v celém konfliktu napříč galaxií, přičemž jejich síly dosáhly mnoha vítězství nad Konfederací nezávislých systémů, které můžete vidět napříč seriálem. Uprostřed války se jeho starý nepřítel Maul znovu objevil na scéně se svým bratrem Savagem. Maul byl odhodlaný pomstit se Kenobimu za porážku před lety. Přestože se při mnoha příležitostech střetli ve vášnivých duelech, Maul nedokázal Kenobiho zabít nebo zlomit jeho ducha, přestože nakonec zavraždil i jeho bývalou lásku Satine Kryce. Se zmínku z klonových válek stojí i Kenobiho střety s Deadwatch, jeho mise v utajení jako Mandaloriana, střety s Cad Banem a je toho hromada dalšího, co stojí i za zhlédnutí, takže pokud jste neviděli klonové války, tak na to koukněte, aspoň na ty nejlepší příběhové oblouky podle internetových seznamů a žebříčků. No a ve Star Wars Adventures Tales from Vader's Castle 2 jsme se mohli dozvědět o Obi-Wanově dobrodružství na planetě Bray, kde se utkali s Dookuem a jakýmsi temným lordem Ravnou, který byl upíroidního vzhledu. Nakonec toto monstrum porazili tím, že na něj sesypali stěny citadely světla. V knize Učeň temnoty se Kenobi účastní rady, která řešila potenciální možnost vraždy hraběte Dooku. I když byl Obi-Wan proti, tak Quinlan Vos byl nakonec vyslán na svou misi, aby se pokusil zavraždit Dookua. V komiksech Darth Maul, Son of Dathomir 3, Obi-Wan, mistryně Tipley, Mace Windu a Ayla Secura pronásledovali Maula na Ord Mantel a zde se utkali s ním i s hrabětem Dooku, který mistryně Tipley zabil. A po plánované explozi, která zranila Sekoru, uprchli. Následně se Obi-Wan i s Anakinem spojili s Ventress, která chtěla zachránit Vose, jenž při společném pokusu o vraždu Dookua propad temné straně. Při těchto pokusech se jim nakonec podařilo Vose vysvobodit ze spáru temné strany síly, ale jen díky oběti Ventress, která tedy zemřela. No a nakonec tu máme epizodu 3. Záchrana Palpatina, útok na Utapau a poražení Grievuse. Jak barbarské. Potom rozkaz 66, setkání s Jodou, návrat do chrámu, zjištění pravdy o Anakinovi a boj s Anakinem, kterému dal nakonec Obi-Wan rychlokurs hubnutí a dostane ho na poloviční váhu a ještě ho trošku opálí. Po porodu Padmé odveze Luka Skywalkera na Tatooine, kde jej bude střežit. Kenobi si začal říkat Ben Kenobi a střežil mladého Skywalkera tak, jak plánoval. Z komiksové série Star Wars, kde Luke čte deník Bena Kenobiho, kde se dozvídáme o tom, jak na něj dával pozor, jak ho chránil v nejrůznějších situacích a také se dozvíme o tom, jak pomáhal nevinným obyvatelům Tatooina v období sucha, kdy je okrádali Jabovi gangstři. Pomáháním Lukeovi si vysloužil nevoli strýčka Owena a pomáhání lidem si vysloužil odměnu na svou hlavu, kdy se jí pokusil zabít černý Krsantan, což je ten Wookie, kterého můžete znát momentálně ze seriálu Boba Fett. Také se mu podařilo komunikovat se svým bývalým mistrem, který dosáhl nesmrtelnosti skrze sílu a stal se tak nějak Force Ghostem, tím prvním. Ve webkomiksu Star Wars měl Luke 12 a byl chycen se svým přítelem Windym v písečné bouři. Málem je oba zabil a snědl krejtský drak, kterého nakonec ale zastavil a porazil Obi-Wan, o kterém se později díky tomuto střetu začali vyprávět na Tatooineu mýty. To jsme se dozvěděli ve sbírce povídek Myths and Fables. Další mýtus, který se vytvořil, byl Oilbringer, olejový nosič. Taková tatooinská verze Santy. Kenobi jednou opravil droidy na Tatooineu během noci a tak se vyprávilo, že chodí jednou ročně v noci a opravuje droidy po celé galaxii. To je příběh ze sbírky vánočně naladěných příběhů Star Wars Life Day Treasury. V seriálu Rebel se zase Maul rozhodl dostat Kenobiho, protože se dozvěděl, že jej najde na planetě Tatooine a tak se jej snažil pomocí Ezry vylákat. Potom co Kenobi pomohl Ezrovi se připravit na setkání s dávným protivníkem, tak jej porazil pomocí vyspělé a chytré taktiky bez pocitu nenávisti vůči svému oponentovi.
No a potom už je tu jen ta část příběhu, kterou znáte z filmu. Bena najde Luke, vydají se na Alderaan, ale skončí na Hvězdě smrti a tam se Obi-Wan obětuje pro únik Luka. Smrt ale pro něj nebyla konec a tak dále vede Luka jako Force Ghost společně s Jodou, který je naživu. Dokud se jim nepodaří svrhnout císaře. Obi-Wanův hlas nakonec zaslechla Rey, když objevila Skywalkerovic meč a když se s ní spojili Jediové z minulosti při bitvě na Exegolu. Obi-Wan jí řekl, aby učinila poslední kroky k tomu se stát opravdovou Jedikou. No a to by bylo vše pro celý příběh Obi-Wana Kenobiho. Dejte mi vědět, jak se vám to líbí, co si o tom myslíte a jak moc se těšíte na seriál Obi-Wan Kenobi, co si myslíte, že nám zaplní, jakou mezeru a jestli si myslíte, že to bude stát za to. Určitě se tam dozvíme nějaké zajímavé věci a já budu doufat, že to nebude stát úplně za prd, ale tvůrci si na tom dají opravdu záležet. No, můžete video nasdílet, budu rád, když zanecháte like, případně dislike a nakonec děkuju všem úžasným členům, kteří podporují tento kanál finančně. Nebýt nich, tak se těmto videím věnuju mnohem méně. Také můžete kouknout do popisku na nejrůznější možnosti, jak podpořit tento kanál. Díky moc a uvidíme se někdy příště. Zdarec.